spríjemnili ako inak tóny dýchovej hudby v podaní Grinavanky. Políbím tě maličko, však už neplač, holčičko, srdce mě z toho totiž bolí, my jsme na pódiu sami volí. 13. augusta sa konal v Pezinskom amfiteátri prvý z 3 letných koncertov Tomáša Klusa na Slovensku. Tento talentovaný český spevák vydal 3 albumy, na ktorých bol zároveň autorom hudby a textov. Okrem 2 zlatých slávikov získal aj české hudobné ceny Očko a Anděl. V poslednom období sa Tomáš venuje najmä živému hraniu. Rozdíl možná je určitý rozdíl v práci s energií, v momentě, kdy člověk je jako blíž lidem, tak je to, ale vlastně ani v tomhletom ty rozdíly už nehledám. Snažím se být vždycky všude stejný, plně. Tomáš Klus nadväzuje na tradíciu kvalitných českých spevákov, ako bol Jaromír Nohavica. Priznáva aj vplyv skupín Mňaga až Ďork či Buty. Vo svojej tvorbe sa však snaží žánrovo neobmedzovať. Jeho hravé texty sú reflexiou bežného života a s nadhľadom v nich komentuje súčasné spoločenské dianie. Já to právě vůbec nevím, jak to vzniká. A vždycky jsem byl nervózní, protože ono to vždycky přichází po takových jako intervalech, který nejsou úplně pravidelný, ta inspirace. Že třeba půl roku nenapíšu vůbec nic a pak přijde jeden víkend a mám 4 písničky. Okrem hudby sa venuje aj herectvu. Je absolventom pražskej Damu. Účinkoval napríklad v seriáli Hop alebo Trop a vo filme Šejdrem. V poslednom období je obsadzovaný do rozprávok. Vo vianočnom príbehu Tajemství staré bambitky si zahral princa Jakuba. Deň po pezinskom koncerte mala premiéru rozprávka Traje bratia. Autormi sú Jan a Zdeněk Svierák a Tomáš Klus v nej dostal jednu z hlavných úloh. Jsou to výrazné osobnosti, jo, vůbec filmové branže. Ale především jsou to dobří a inspirativní lidé. Ve svém přístupu k práci mě fascinovali, protože ta poctivost, která v nich je, tak oni jsou schopni jako předat dál a navíc ještě, ačkoliv jsou neuvěřitelně kreativní a neustále jim přichází nějaké nápady, tak a mají potom jasnou vizi toho, jak by to mělo celé vypadat, tak jsou schopni ještě přijímat ostatní. Podľa slov Tomáša Klusa na koncertoch ide herectvo bokom a na pódiu stojí vždy sám za seba. Nevyhýba sa priamému kontaktu s divákmi ani improvizácii. Vďaka svojmu úprimnému a bezprostrednému vystupovaniu má Tomáš Klus zástupy fanúšikov nielen doma, ale aj na Slovensku. Spýtali sme sa ich, čo majú na Tomášovi najradšej. Písničky. A jeho přístup k životu celkově. Prostě nás to nabíjí energii. A takhle jezdíme prostě pořád na koncerty a je to skvělý. Všechno, že je takový přátelský, milý a jeho písničky, jeho osobnost. Priaznivci Tomáša Klusa si koncert určite užili. O jeho popularite u nás svedčil zaplnený amfiteáter. Do konca leta ho čakajú ešte 2 vystúpenia na Slovensku, konkrétne v Košiciach a v Piešťanoch. Séria koncertov Organissimo pokračovala v nedeľu 17.